Ahoj lidi, mám tu nový pár, který se tady jmenuje Život na ulici od malička. Takže jdeme na to. I mají jen ten malinký dům, jo. Prostě dům, ani ne dům, jo. Mají tam jako pár jídla, ale sní ho rychle, nemají ho dost. Takže jdeme na to. Bláško, sestro, no. Já mám hlad, tak přidej sushi. Tak jo. Sushi. Njam, njam. Njam, njam, njam. Já si dám rejži, to je dobrá. Tak si taky sushi. Tak jo. Tam. No. Dobrá večeře, tak teď budeme spát. Tak jdeme. Bláško! Co je? Já jsem se vyděsil. Já se bojím ještě víc. Ono sněží. Co? Když je léto? Někdy v létě může sněžet, ne? Na Velikonoce taky sněžilo. Jo, lidi, ale to opravdu. Na Velikonoce nebo před Velikonocema prostě na jaro sněžilo, jo, vážně. U nás byl sníh, jo, v hlavě. Takže jdeme na to, za chvilku to bude končit, takže jdeme rychle. Ne, já se bojím, musíme zavřít dveře, ale my žádný nemáme, tak se pojď schovat a nějak si tady uděláme ukryt, jakože tady mají deku, jo, prostě berte, že tady mají deku, jo, budeme to dělat prostě.